dostali holí. To se volej, aby se to utrhlo. Dělej holí, to bouchne za chvíli. Dělej, podmáznem to. Mám volej, nevím. No ale, ten drží jako svině, vole. Já ho mám prdnout, vole. Matěle, sjeď víc dolů. Jak jsem měl auto, no? Jak jsem měl auto. Dobrý. Ty vole, ten ještě víc drží hodinu, vole. To mu ještě navestuju, teď úplně nejde. No. Moment. Ty dáme letadlo. Jak to vylezte? Už já gumu máš tady, pánové. Pojď natočit gumu. Hoši, ty vole, tady ještě vydrží. Ten voj, kdyby náhodou někdo přišel. No jasný.